Takže vítejte u našeho třetího unboxingu pyrotechniky. Dneska tady máme pyrotechniku z kamenných obchodů, nakoupili jsme taky ty menší věci, dumbumky, prostě petardy, kompakty, světlice, dýmovnice, prostě všechny blbosti, které by vás zajímaly a chcete otestovat, tak my je máme. Podíváme se na to, plus teda vyšlo na našem kanále teďkom video pyrotechnika v Kauflandu, Lidlu, Penny a Bile, takže se můžete na to podívat, jestli vás zajímá, co tam je, za jaký ceny, co je dobrý, co není. Nejlevnější je to v Lidlu, to vám prozradím už teď. No a my se na to rovnou vrhneme. Ještě budeme dělat čtvrtý unboxing pyrotechniky, který bude jakoby z kompaktu, z těch velkých věcí. Letos budeme kupovat prostě kompakty třeba za 8 kilo a takové věci. Prostě těšte se na to, to bude fakt dobrý. A jdeme na to. Takže první tady máme jedinou věc, co jsme koupili v Lidlu, a to je kompakt Černá mamba. Je to nejlevnější kompakt od Pyroka za 80 korun. Za tu cenu to dělá fakt jako dobrý efekty. Řekl bych, že se to fakt hodně vyplatí. Dáme sem. Potom jsme vyrazili do Penny, tam jsme si koupili, po dlouhé době jsme sehnali masařky, ty nebyly minulý rok vůbec k dostání, takže to je naše jedna z takových srdcovek, klasická masařka 6 kusů, jo. Jsme koupili, pak jsme zašli už k nějakým Vietnamcům a takovým věcem a tam jsme začali kupovat, jo. Letos jsme koupili bouchací kobereček o 500 ranách, já to zkusím otevřít, takže je to skutku velké a bude to dobrý, to natočíme, to bude super. A já to sem budu asi rovnou házet. Máme tady další bouchací kobereček, ten je o 200 ranách, jo. Potom tady máme dýmovnici duhová víla, máme tady petardy Dumbum Mini, Dumbum 120 decibelů. Potom jsme po třech letech koupili Dumbum Middle. To jsou vlastně první petardy, kterými jsme vždycky začínali, takže jsme je prostě museli koupit. Pak jsme si v Lidlu ještě koupili 3 zapalovače, protože včera jsme bouchali a prostě nám přestalo fungovat asi 4 zapalovače najednou. Trochu fail. Pak jsme koupili tadyhle z další kravinky, jo, prostě tryskavý zapalovač. Známe všichni, co to je. Potom jsme sehnali petardy Lambomba, měli by mít 2,5 gramu nec, takže taková Dumbum Middle zhruba. Dáme tady další dumbumky, tentokrát Dumbum Micro. Pak jsme chtěli vyzkoušet Dumbum Single Shot. To je prostě vystřelovací trubice, kdo ví, tak zná něco jako od Pyroké třeskavá šestka nebo výbušná čtyřka, mám pocit. Pak jsme si koupili jeden ten, to chceme otestovat, jestli to má cenu kupovat třeba příští rok. Další dvě dýmovnice Čmoudík. My jsme je koupili za 40 korun. Rada pro vás, v Penny mají 4 týhle dýmovnice za 100, takže jsme to trochu jako podělali cenově, takže kdybyste chtěli kupovat, tak jděte do Penny. Tam mají 4. Tady máme třetího čmoudíka, jo, takže zase prostě jsme na tom docela prodělali, ale tak stane se, že jo. Potom tady máme petardy Dumbum Micro, takže jo, jsou to mikro, takže máme dvoje petardy Dumbum Micro. Další dva zapalovače jsme koupili, to jich máme fakt hodně. A potom u nás premiéra, určitě spoustu z vás zná, elektrický zapalovač, který prostě nabijete z USBčka. A potom jeho výhoda je, že on se nedá uhasit, prostě je to jakoby želízko, který se nahřívá. To zaostřím, no. Takže se vám prostě nahřeje želízko a z toho tepla toho zapálíte. Nedá se zas na to, že dobrý pro vítr a tak dál, stál na 100. Tak. A tohle by bylo asi všechno pro tento unboxing. Určitě nás sledujte, sdílejte, lajkujte, ukazujte známým, protože my rozhodně letos nekončíme. Od štědrýho dne hodláme vydávat video každý den, takže se na to připravte. My se na vás budeme těšit dalšího videa u čtvrtého unboxingu. Budeme asi dělat ještě nějaký odpaly unboxingu a už toho nebude tolik, protože nestíháme odpalovat reálně a hlavně to nestíháme stříhat, protože máme předtím asi 6 videí, které stíhají na sestříhání a musíme je vydat. Takže tohle bylo z toho unboxingu, těšíme se na vás příště, dávejte lajky, sledujte a čau.